Takže, dobrý den, my vás tady vítáme u našeho prvního let's play, úplně prvního, a bude to na ten multiplayer Civilizace 5 za tadyskem Brave New World a God and Kings, myslím. A vlastně, nevím, co k tomu říct, dáme ten multiplayer, zatím vás tady Skorp zabaví svým výborným humorem, já zatím vytvořím hru. Humor, jo? Jo, a mluví zase potichu. Já se vám... A to už teda točíme, hej? No, točíme to, hele. Ok, takže pokud prostě vás zabavím asi takhle, na mý obrazovce, vy to asi nevidíte, ale prostě to vidím já a mám tady budovu, tak takhle asi ne, no. Toto je vlastně, o čem je Civilizace, pokud ji neznáte, jo? Jsem slyšet? Jo, jsi slyšet, dobře. Pokud neznáte Civilizaci 5, oni jako jsou i lepší díly, teda ne jakoby lepší, ale jsou taky ostatní díly, včetně nového, jak se jmenuje, Beyond Ear, prostě ve vesmíru. To je prostě ve vesmíru a... No prostě Civilizace 5 je o tom, že vy si vyberete vlastně svůj národ, stavíte si městečka, bojujete, no nemusíte bojovat samozřejmě, můžete jít míromilovnou cestou, ale tak to je... To je pro slabochy. Počkej chvilku, ona tady nejde random, nebo počkej, ona možná půjde takhle random map. Já dám random map, jo, nebo mám dát nějakou, aby to byla, já dám random map, ať to je větší legrace. Dej random, ať je větší sranda. Jo no. A jinak jsem dal ještě... A dej malou, nebo dej střední, malou dej. Já dal velkou, tak já dám medium. Já dám standard. Ne, malou, pak se nenajdem. No tak my se hledat nemusíme. Hele, já dám standard, tak to je nějak to, aspoň lepší. No, standard, jo, tak. Takže, všechny DL, co máme v tom, všechny ty DLCčka, všechno je OK. Takže data disk, God Kings, bohové a králové, a pak tady máme ještě build, nevím, jak se to jmenuje, Brave New World, yes. A nějaký bonus, jako i země tam jsou, tak. Super, starověké. Takže open AI, hele, tak po, můžeš se připojit, jmenuje se to ZKČ Let's Play. No a asi, oni se tam asi stejně budou moc připojit i ostatní. Nebudou, já to teďka házím všechno na AI, na AIčko, takže ty budeš jediný. Ty všechny státy. Tady ZKČ Let's Plays. Let's Play, no. Jak se připojím, hej, kliknu na to. Jo, aha, tady je, jak pro bobečky připojit se do hry, ok. No, tady vidíte velký intelekt. Tak, Skorp bude hrát za co? Za ty máje, nebo za co to chceš hrát? Za ty inky. Za inky bude hrát. Hej, já jsem první, ne? Vidíš mě tady? Jo, jo, ty jsi tě. Náhodný vůdce, takže inkové, kde to je? Já zas budu hrát za Brity, kde je Elizabeta z Anglie. To je podle mě hodně dobrá země. Rusko, Kateřina, jej, nechci být Kateřina. Nechci. Aha, tak je. For learning game, beginning, warlord. Tady, hele, tady, kole. Tak dám warlord a tobě dám, jo, máš tam, hele, máš tam obtížnost, dej si warlord. To je trojka, to není nějak moc těžký, já to hraju single player na to, OK. Tak jo, jsou tady všechny teda týmy, tím jsme dali random. Buď jsem člověk, anebo mimozemšťan. Ne, sakra, teď jsem to nějak vypl, kde jsem? No tady se... Ej, od... dobrý, už to mám. Jo, super, takže dáme play hned, nebo musíš dát ready. Budem tým, nebo nebudem tým? Nebudem tým, nech to takhle, protože ono to je lepší. Ale tak potom ve hře můžem být tým. No, můžem se dát spojené si, to je teďka jedno. Tak, jinak... Teď se to načítá. Jinak vítězství jsem dal jenom teda diplomatický a dominace. Dominace to asi nemusím vysvětlovat, co je, to je, že... Obsadím celý svět, samozřejmě, anebo budu zvolen jako světový lídr. Tak, a zatím teda můžeš říct, Skorpec, jakou mají výhody ty tvoji májové. No tak oni mají inkové. Nějaký ty, ze začátku vlastně, nemusíte mít ani vyzkoumaný ty, lukostřelba, a můžete už střílet ze zadálenosti. Mají takovou speciální postavu, která se jmenuje Slinger, a taky mají... Ten Slinger je celkem dobrý, on má takový ty praky, co prostě házejí ty šutříky, prostě klasika. Prostě jako hošíci to jsou, obyčejní kluci. A pak mám teda farmy, které jsou fajnové. Hej, já asi založím farmu hnedka na začátku. Hele, počkej, já ještě teda, zatím dělej co chceš, já teďka jsem na tahu, tak počkej, já udělám tah teda, nebo seš i ty. Já jsem teďka založil město, takže já už jakoby čekám na další tah, teďka zvolím výrobu.
tak já zatím budu povídat. Takže já mám teda ty Brity, který mají výhody, co se týče námořnictva, velký výhody. Především třeba, jo, především výhody v tom, krucinál, já jsem teďka zapomněl, jo, v lodích, oni mají speciálně teda jednu loď, což je potom až někdy renesanční éra, tak to je, to jste mohli vidět tu Ship Online, což je dobrá docela loď hodně, a potom jsou tam longsbowmeni, což jsou vlastně lučišníci lepší. Potom, no jo, pardon. Potom tam mám to, potom tam mají výhodu toho, že mají na moři, mají ty jejich lodě o dva větší pohyb a mají jedno navíc špiona, což je dobrý. Tak, já založím město, tak Londýn je u moře a má vedle sebe tady stříbro, což je hodně dobrý, stříbro, ovce a tady ještě jsou krávy. Tak, já tady posunu svýma vojákama, já tady začnu prohledávat pomalu, ale potom je zase vrátím, abych je našel sem ruiny. No vlastně v těch ruinách můžete něco najít, něco většinou důležitýho. Tak, no, OK. Já vyrobím monument tady. Jo, teďka tě slyším. On mi, Škorp má nějaký problémy s mikrofonem, takže to musíte omluvit na chvíli. Tak, já dám mining už do začátku, tak. Já jdu další, tak. No, já taky. Tak, jinak, nevím, postupně můžeme objevovat ten svět, takže uvidíme, co tady je. Tady jsou, já tady mám banány dokonce. No takže, já mám právě dvě banány, proto jsem teď založil město. Oh, našel jsem krávy a šutr. Jo, šutr, no, tak já tady mám krávy, ale nemám tam šutr. Tak, mám tady zase stříbro a mám tady stříbro a ten marble, což je mramor, takže to je taky hodně dobrý. Tak, já se podívám tady nahoru. Okay. Čekám na hráče. Já dám taky next turn a next turn, no další kolo prostě. Já to mám v češtině, to můžete samozřejmě stáhnout. Ale to někoho jsem našel, Aztéky, to jsi ty. Jo? Ale ne, to nejsem já. Ty jsi Inka, a tak jsem našel Aztéky, tak to bude. Já nejsem Inka, ty mě urážíš. Já Inka. Co jsi Azték? Já jsem Inkové, ne Inka. Čekaj, tak já... Je Aztécký Jaguáři, no to je pěkný, ale Montezuma, aha. Že se mi neukázala. Založím další. Se podívám. Jo, ono tam teďka nejsou v multiplayeru ty postavy, ty jsou jinak tak, jinak tam všude, tak to je hodně hodně. Já jdu takový další tak? Počkej, já se tam podívám, já se s ním ještě obchodovat nemůžu s ním obchodovat, takže teda až teda ne v pozdější fázi hry, ale za chvíli to zas půjde, ono to je teďka jenom, že musím se trochu víc, musím to. A kde jsi ty? Ty jsi někde ve středu mapy nebo no kde? Já jsem, nevím, někde, já nepoznám, kde jsem, že pro mě jsem ve středu mapy, pro tebe jsem, pro tebe, to, to ty seš taky. To je taky pravda, no. No, no. Tak, jo, super, takže, já se zase posunu sem. Tak já si můžu udělat ne, já jsem omylem udělal valečníky, kámo, jak to změnit, jde to změnit? No, jde to změnit, dáš, klikneš na to město. Jo, tady změnit výrobu, no, no, jo. No, vidíš. Tak, já sůl jsem našel, jej. Celkem toho nehrál, víš co. Jo. No, tak čekáme, čekáme. Tak já mám zbydy, super. Já tě jdu hledat. Pomalu, ale jistě. No. Oni vlastně ty válečníci, ty jsou nejen na takovýto prohledávání blízko. Našel jsem nějaký městský stát, pardon, že tě vyrušu. Jo, v pohodě. To nějaký, jsou tam vlastně, já když já, co jsem něco zapomněl, chtěl jsem něco říct, zapomněl jsem, co to bylo. Jo, příští tak musím, další tak musím dát, ale jde o to, že vlastně v téhle hře vlastně objevujete ten svět, že a můžete tam i obchodovat a já nevím, ničit jiný městský státy a máte tady hrozně moc možností s těma DLC. Pardon, no, já furt vyrušuju, já jsem úplný dement, ale našel jsem Verliby a ruiny, takže v pohodě, a nějaký městský stát. No ale, jo. Ježíš, já jsem tady odles od těch ruin. Já jsem udělal město, víš kde, normálně tady mám v moři perly. To máš dobrý, no. To jsem nikdy ale ne, jakoby to jsem nehrál ještě, jakoby s perlama. Ty jsem ještě nikdy nenašel a mám je tady hodně. To máš jako luxusní, to luxusní věc, ale ono je tady to u moře, nebo ne? Protože mně to přijde, ono to samozřejmě má být u moře, ale nějak to není u moře, nevím proč.
Ale co jsem chtěl, objevujete tady teda ten svět, ničíte jiný státy a máte tady hodně možností, s těma DLCčkama jich je ještě víc. Třeba, já nevím, tady potom se založí třeba světový kongres, když objevíte všechny ty země. A... Ale počkej, ježiš. To je ten, tady to je ten vlastně ten Skorpův mikrofon, jo, když se slyší teďka to... I am the robot, no, no, on asi to, ale jinak já se tam teda k tím ruinám vracet nebudu, protože tam šli ty Aztékové, tak ty si je vzali určitě pro sebe. Jo, našel jsem jiný. No, tak Skorp nám zase vypadá, já se na to moc... Slyší. Teďka už jo. Jo, pohodě. Skorp by potřeboval novej mikrofon. Jestli někdo z vás nemá doma nějaký mikrofon na vyhození, tak mu ho může dát. No. Tak jo, tadyhle je další věc, co se mi na téhle hře líbí. Máte i vlastní politiku. V začátku si můžete vybrat jenom tradice, svoboda, čest a piety je jako víra. Potom máte tady i jiný a potom tady máte ideologie, což je kapitola sama pro sebe, kterou potom ještě uvidíte, ale to jde až moderní éře. Tak já většinou jdu přes Liberty, protože můžete tady potom, vlastně vám to pomáhá, zlepšuje vám to ty města, takže já si to zase dám. Tak, Skorp zatím není slyšet, ale jo, jo, tak super, takže v těch ruinách jsem objevil jakoby novou nevědění, ale prostě novou technologii, což bylo tady to poutery, takže to se mi hodí. Tak, tady mají ty Aztékové, tady vidíte to jejich území. Tadyhle je naproti nějaká země a co mě tady vzal, je tady zase stříbro, což je asi hodně zajímavý, teda asi, určitě je hodně zajímavý. Trochu by mě zajímalo, na jaký mapě jsme, uvidíme. Jo, máme poutery, to já vím. Ono to vždycky povídá, takovýhle úplně super hlášky. Skorp pořád není slyšet to, abych, ne, že bych vás dělal blbýho, ale protože on to jinak se nedozví, když mu to nebudu říkat. A tady jsou nějaký jiný. Irokézové tady už jsou, takže našli jsme novou zem. Irokéze. Skoro by si mohl zprovoznit už ten mikrák. Ježiš, já to teďka můžu udělat. Takže co by se mi hodilo? Teďka mě slyšíš? Teďka už tě slyším, ano. A teďka? Teďka slabě. Okay. Tak to není zase tak hrozný slabě, ale... Jo no, přece jenom nějak. Tak, super, mě zatím tady v tom městě se mi zvedá nejvíce populace. Mám tady, jmenuje se to Citizen, a vlastně podle mě to znamená jako milion. Jedna je jako 1 milion, dva jsou jako 2 miliony. A postupně se to zvedá populace v tom vašem městě, tím se zvětšuje i to město. Zatím jsem teda objevil jenom dvě země, což jsou tadyhle ty Aztékové a Irokézové. Potom tady jsou i jiné země, to určitě uvidíme. Tady vidíte, teďka jsem právě zvedlo to Citizen o jedno. Omlouvám se, já mám trochu kašel. Tak, teďka počkám, až se mi tady postaví workshop, abych mohl něco dál nějak dál to rozvíjet, to město. A trochu mi to přijde, že je zajímavé, že jsme tady hned 3 státy vedle sebe, to se brzo pomlátíme, tak budu muset zabrat nějaký území co nejrychlejš. Tady dole, tady je co, tady je zase silver, no. Tak, potřebovali to už ty workry, tak. Hej kámo! No? Slyšíš? No teďka zase jo, no. Jo, teďka jo, protože já jsem se na to nastavil a... A teďka už zase ne. to je takový, to je náš amatérismus tady, jako... To prostě, musíte se s tím nějak porvat, jako my se s tím budeme snažit taky vybavit těch much. A nějak to pokusíme se... Teď mě slyšíš, co? Teď mě teďka, slyšíš? Teďka tě slyším, když do toho řveš asi. Teďka mě slyšíš? Jo, slyším. Hej, kolik máš peněz a kolik máš smajlíků? Mě se měl minus 100 smajlí. No já mám 9 smajlíků a 27 jakoby penízků a přibývá mi každým tahem 3 penízky. Já mám 3 smajlíky a 89 těch. 89 penízek. No, tak to tvý poddaný nejsou moc spokojený. A navíc jsme teďka... No jo, ale mám víc peněz než ty, takže jsem... Jsme teďka nejhorší země, kdyby tě... Nebo já jsem... Ty seš nejhorší země, já jsem druhá nejhorší země. Děláš si srandu. Nedělám. Fakt to tady je. Ale tak buď to si zvýším konstrukci v tom hlavním městě, nebo...
Nebo konstrukci worklu kolem toho hlavního města, ale nebo si dám tu Republic, což mi zvýší produkci a potom mi to pomůže tady na zvýšení vlastně těch settlerů, že budou lepší a rovnou mi to dá jednoho settlera navíc. Takže to čeká bude... Čeká se na tebe, hej? Čeká se na mě, já vím. Já se... Aha, už jsem lepší než nějaký hráč, tak jsi úplně poslední. Člověče, co tam děláš? Já tady kamarádím s těma, s barbarama. Aha, no tak kdyby si ho mohl aspoň ničit, to by ti taky zvyšuje skóre. Ne, trochu. To jsou moji kámoši. Jo. Je nechám. To si umím představit. Tak. Jinak barbaři tady to je takový, to jsou takový prostě všichni, proti ním jdou všichni a oni jdou proti všem, takový prostě, nevím jak je jinak popsat. Ou, našel jsem jiný lidi, cool. Kdo jo. Jste vy lidi? Lidi, kdo jste? Ten na to jenom najeď, na ten jejich znak a zjistí ti to, kdo jsou. A tady jinak vidíte, že tadyhle jsou... Čínský, kámo, jsou to čínští zvědové. OK, tak počkej, takže tady jsou je nějaký městský stát, tady vidíte to jeho hranici, protože hranice u normální civilizace je takováhle, ale u městského státu je taková přerušovaná čárka. A tady ještě nevím, co to je, tam musím objevit to jeho město, abych zjistil, co to je za městský stát. Tak. Super. Ono to nějak vypadá, že jsou všechny národy nějak na sobě naházený trochu, ale tak nevím, no. Čím to je. Ono je taky možný, že jsou tady dva kontinenty a každý z nás je na jiném kontinentu, takže o sobě ani nebudeme dlouho vědět. Tak já zvolím výrobu. Okay. Mám dělníka. Tak já tady teďka taky granary si udělám, asi. U, tak já si jdu dělat město, hej. A to mi moc nezvýší jídlo, tady to by se mi nehodilo, tady to teďka zatím víru ještě dělat nechci. Ale udělám spíš karavanu. Jo, no, trade roads, tak já radši udělám to granary, zatím to se bude stejně hodit nějak časem, tak udělám tady důl. Za chvilku, teďka ještě ne. Tak, jo, udělám si lučišníky dál a budu moct potom Temple of Artemis, to jsou takový, tady ty Temple of Artemis a takový různý hrozně slavný památky tady jsou a můžete si je sami postavit a oni dávají nějaký bonusy. Takže to je rozhodně dobrý. Tak. Skorpe, nechceš taky něco říct, nebo teďka mě... No, já nevím, co bych jakoby řekl, protože já tady... Ej, no, někoho jsem zabilku. On, Skorp, bude potom mluvit, protože každý vlastní díl bude někdo, jako, mít natáčet někdo jiný. Jo, tady no, máte jinak... Jo, no. Objevil jsem Panamasit, což je hodně zajímavý. Město... Ale každý z nás teda bude natáčet něco jiného a... nebo něco jiného, bude každý natáčet tu svoji zemi, ale každý jeden díl bude za mě, druhý za něj a takhle se to bude střídat. Tak, potom... Můžete nám napsat vlastně do komentáře, jestli se vám toho co to líbí, nebo ne, jestli to má natáčet no. Jenom jeden a takový. Jo. Potom ještě tady, tady mám Aztec Jaguar, co ty nevidíš, ale... Čeká se na tebe, hej? Jo, jo, sorry. Já tady mám ty Aztecký Jaguary, což je speciální jednotka, kterou mají jenom ty Aztekové. Já si dám takhle next one. Tak, já teďka už dělám konečně doly, takže začínám si to svoje území nějak dělat pořádně. Tak, no, co já nevím, co bych teďka řekl. Tady jinak je třeba to zlato, tak tam, kdybych dělal to další město, tak ho udělám spíš v tom vnitrozemí, když pro ty Angličany se tu moc nehodí. Tak já volím politiku. Jo, jakou? Ne, ty jsem omlám zvolil zbožnost. Dobrý, zrušil jsem to kvůl. No, ale zbožnost není špatná, to náboženství je někdy i dobrý, má nějaký hej, bonusy. Hej, dělá zbožnost. Zbožnost ti zvyšuje vlastně tu víru a no prostě ti to pomáhá potom k té víře a to je hodně to dobrý. To jako. Prachy stačí. No, a co jsi teda dal? Co jsi dal, Skorpe? No, jak dlouho budeme natáčet videa? Mě zajímalo. Jo, no, tady to video. Teďka nevím, jak dlouho natáčíme, tak to tak odhadneme, že v celou skončíme. Takže tak asi tak půl hočky, to bude možná necelá půl hočka. A jinak ty videa bychom chtěli natáčet, my to ještě rozlišíme podle toho, že třeba když budeme točit nějakou ukázku nějaký hry třeba někdy, tak budeme třeba točit hodinu, ale když budeme točit nějakou tu sérii, tak to většinou bude po půl hodině. Jinak jsem potom ještě chtěl Skorpovi navrhnout, já jsem na to zapomněl, že mě napadlo, že by bylo super, kdyby třeba jsme udělali ukázku, on to i navrhoval, aby jsme udělali třeba ukázku a podle toho, třeba kolik bude mít zhlédnutí, podle toho, jestli budeme dělat další nebo další jako videa z té dané hry, nebo budeme dělat nějakou jinou třeba. Takže třeba já bych udělal video, já nevím, teďka typnu třeba z Victorie 2,
A podle toho, kolik by měla shlédnutí, tak bych třeba... čekat, ne, to se mě teďka to... Já dám v writing, jo, to mi pomůže. Našel jsem Čínu, hej? Jo. Nebo co to je? To je super. Ale počkej, vlastně by nám... Ježi, já jsem někde, já jsem se zasek, já jsem něco chtěl říct. Opět. Co opět? Opět se čeká na tebe. Já vím, já jsem teďka potřeba zničit tady, zautočit na Barbary, ale jde o to, že takhle bychom to vlastně natáčeli, kdyby se vám to nelíbilo, třeba poznali bychom to podle toho, že tam třeba, nevím, pod tím videem třeba dáme, že natočíme video a bude pod tím třeba za týden bude pod tím videem, když tam bude třeba více jak 50 nebo 50, tak natočíme další. Tak to asi ne, víte, začínáme, že jo? No vždyť jo, no tak ale tak těch 50 by bylo taky pěkných jako, ale tak třeba já nevím, kdyby tam bylo více jak 20 třeba, tak bychom pokračovali, jako bychom to pokračovali v té sérii, nebo bychom, kdyby ne, tak bychom něco jiného dělali. Tak. Teďka, počkat, další vojáky někam pošlem naše boží vojáky. Já jdu teďka někam nahoru, nevím kam. Zatím tady jsme ještě v téhle hře ještě jakoby teďka nevidíme všechny ty látky, jo. Teda všechny ty látky, všechny ty horniny a tohle se zase postupně objeví časem. Třeba ropa, hej. No třeba, no ta ropa, ta bude hodně za dlouho, ale třeba tady bude někde železo. Já železo ještě nepoznám, takže ho tady nemám. Ale mám tady koně, což je hodně dobrý. Pardon, teďka se čekalo na mě. Jo, to je v pohodě, to je v pohodě. Já si tady postavím něco, jestli se mi to teda povede na to kliknout. Jo, až budu na tahu. Tak, teďka to tady postavte. Tak. Ty ses nějak dostal nahoru, já jsem vzadu ještě. Ale teďka mám tu politiku a dám collective rule, což bude kolektivní vlastně právo, nebo nevím, jak to, asi tak by to mělo být. A vlastně teďka se mi to dá zadarmo jednoho settlera a zvýší to vlastně účinnost těch settlerů, že se dostanou třeba dál. Tak. Já bych tady u toho zlata to mohl udělat, nebo mi to navrhuje, abych to udělal tady, kde je silver stone a tohleto. Ale to se mi tam moc dělat nechce, já to udělám spíš blíž a udělám to tadyhle. U toho zlata, tam se mi to bude hodit mnohem víc. Tak. Tady potom ještě je džungle, která dává mnohem víc jídla, jako každý políčko dává samo o sobě nějaký jídlo. Třeba tady les, ten dává jedno jídlo a jednu jakoby jednu produkci, že jakoby vám zvýší tu produkci toho území. Ale tady les džungle, tak ta nezvyšuje produkci, ale dává za to dvě jídla. Ale když tam třeba postavíte nějakou farmu, tak ta bude vydělávat ještě víc, protože bude v té džungli. Nebo nejlíp třeba nějakou bana... Ježiš, ne, já jsem teďka udělal chybu. Ne, to nebyly moje, to byly tyhle osadníci těch. Ne, to jsou moji osadníci. Krucinál. Teďka se omlouvám, já jsem si ty osadníky, já jsem se nepodíval, kde jsou, takže oni mi je zabrali ty barbaři. Co jsem teďka zkazil. Tak, klasický polas. Jo, klasický polas, přesně. Skoro má teda co říkat, ale... No jo, no. Takže to jsem teďka zkazil hodně. Hodně zkazil. Takže já teďka už ty vojáky stáhnu, já budu to objevovat. Hej, vidíš mě, vidíš mě? Nevidím vidíš tě, mě? Nevidím koukni tě. Koukni se do tabulky, koukni se do tabulky! No, seš druhý. Seš no, druhý. Dobře, já ne? No, dobře ty. Já jsem teďka s tyho, takovou hovadinu jsem dělal, no to je jedno. Ještě mi sem přiběhli jiný barbaři, no klidně, hele, vůbec nevadí. Tak, já se je stáhnu, oni tam budou až za dlouho, krucina. Se už to ty lodě. Jo, jinak tady jsem se viděl, že jsem si dal tu, chráním to Panama City, což mi s nima zvyšuje vztahy a budu s nima moc obchodovat, což mi doufám, že to, což mi přinese peníze, což je dobrý. Tak, waiting for players. No, čeká se na tebe, Skorpe. Sorry, já tady, jo, někoho jsem zablokl. Jo, v pohodě, jo, ale... Já tady cestu, já hledám, v tebe hledám. No tak mě zatím hledat nemusíš. Nebo můžeš dát tím s tím hledačům, aby hledali automaticky a nemusíš se o to starat. Tak. Ale já chci chodit na určitý místa jenom. Jo. Super, takže tady stavíme teďka tu ohradu pro ty ovce, což nám zvýší jídlo, což nám pomůže. Ono to zvyšuje vlastně i to potom tu růst toho města. Tak, OK. Tak, jinak problém, co nastal, bylo to, že já, když jsem teďka zjistil, že jak stříhám ty videa v Camtasia Studio, že to je, že budu potřebovat to někde stáhnout, jako, nechci říct nelegálně, to je hnusný slovo, ale
neoficiálně. No, ale nelegálně. No, tak nelegálně. A prostě budu to třeba někde sáhnout, takže to doufám, že se mi někde povede sehnat kraknutou verzi nebo něco takového, protože se mi to kupovat to nebudu, vážně, že ne. Jsou irokéští skauti. O, to jsou indiáni, hůl. Ty jsi našel irokéze nějaký? Jo, já našel indiány, hej. Jo, normálně tak... indiáni se sekerkou, tu jsou. Tu jsou, ok. Tu jsou. Tu jsou, no, dobrá čeština, ale jde o to, máš tam nějaký meso onoga, nebo takový? Onoga? Nemáš asi, co? Mm-mm. Hmm. No, to je teďka jedno, já bych tady... Bukareš tady mám, hej, pak tady mám obydlí, já ti řeknu všechny města, co znám, hej. Ne, neříkej mi, to je zbytečný, protože, ale znáš ty, teďka znáš ty Indiany a já vím, kde jsou, takže v pohodě. Já ale... jsem u hranic úplně jiného města, než jsou oni, takže já jakoby neznám jejich město. Ok. Tak, takže mě tady vyjela ta karavana do toho města. S ním mi to zvýší zároveň i vztahy, když tam budu s ním obchodovat. Barbaři. Barbaři mi tady lezou z jihu pořád, takže tady někde bude jejich kemp a já to budu... Mě lezou ze severu a ještě z jihu, já to mám ještě horší než ty. No já teďka potřebuji si stáhnout ty válečníky domů. Jo, super, tady. Teďka, Hej, tak asi bychom to mohli dokončit a mohli bychom rovnou udělat dvě, ne? No dvě videa, že bys to natáčel obě ty, no. Ne, tak to můžeš natáčet ty, nebo máš... No, jen... protože víš co, já to nemám. O, našel jsem něco hustého, já našel sopku! Jo, tak to je dobrý. A teďka se zvýšila spokojenost, když jsem ji našel, normálně sopka tady bouchá, hej? No to je to, to je... jsem nikdy nenašel, to je taky to DLCčka, ne? No, to jsou ty, nevím jestli to je přímo z DLCčka, ale jsou to takový ty divy světa, že tady můžeš objevit, no. A nikdy jsem to nenašel. Co si najdem? Co si teda to jakoby... jestli nemůžeš natáčet ten druhý díl? Ne, to asi ne, no. To je za prvý, to mám úplně to a ještě ten mi krák a ono bych nerad to jakoby to pokazil nějak, víš co? Co si pokazil nebo? Říká se No, já bych musel vypnout celou civilizaci, abych zapnul natáčící program. No tak já si to počkej, já se podívám, jak to jde ukládat save game. A uložím to jako... Ne, ještě to nedělej, já to uložím teďka průběžně, kdyby to třeba spadlo prostě. Nazveme to Z, kurník, já nevím psát, Z, K, C. Kámo! Ne! Safe. Ne, oni mi zabili barbaři něco, prostě mi zabili chlápka. Jo, to... Jo, počkej, někdo teďka objevil... Nějaký náboženství, mi tam nejde, mi tady hrozně překáží ta tabulka, tady tabulka. Čekám tady. Na hráče, hej. Jo, to není, jo, to jsem já, počkej, tak sorry. Vy tady, počkej, vy tady mám nějaký barbary doma? Ne. Já bych je teda poslal semhle, tak doufám, že jsem žádný nepřilezu teďka. Tak, ty variory, ty pošlem dolů. Tak, ok, next turn. Tak. Já už nestihnu zdrhnout, já to normálně chci, ne, nechcípnu. Zbydou mi asi dva chlápci, cool. To máš dobrý. Já teďka se snažím udělat to námořnictví, protože ty Britové mají ty výhody k tomu moři, takže bych mohl obyvat. To já taky, no. Ty máš někde u moře nějaký území, nebo ne? No já tady mám přímo jakoby město u moře. A mám tady hnedka perly. Perly, no to máš dobrý. Hnedka vedle města, prostě perly, jsem u moře, hej. Teď se mi to laglo, ale to je vedlejší. A teď zdrháme vojáci, šup! Tak, já potřebuju, jo, karavana... já se mi okamžitě vyléču, dobře já. Koho? Okamžité vyléčení. Ježišmarja, mě tady štve hrozně ta džungle, já to budu muset vykácet, protože já přes ní běhám hrozně pomalu. Tak super, já jdu zase na ně. Já se stáhnu radši, protože oni sem přilezou zase ty barbaři, což mě štve, já potřebuji tady už ty vojáky, aby to kryli. Tak, waiting to players, čeká se na tebe, ty seš nejlepší, prosím tebe, co tam děláš, ty tam nějak cheatuješ, já nevím, ne? Ale mám minus jednoho minus smilíka, tak už nevím, co tady dělám. Ale tak jako docela asi někoho drtíš, že to tam máš. No já jsem hodně dobrý, já zaprvé objevuju hodně ty státy a všechno. Já tady úplně chodím po světě a nic nedělám, mám už dvě města, strašně veliký, za chvilku se jí spojej, takže v pohodě.
To máš do... To máš dobrý. Máme i hradby u obou městech vyzkoumaný a i postavený. To máš dobrý, ale já jsem takový, víte co, tak já jsem taky bych to mohl mít, jenomže to bych sem, to bych musel tak trochu to by nenechat... se na tebe nesměl furt čekat. Ne, to bych nesměl tam nechat ty settlery, aby mi je vzali, že jo, protože teďka nemám města, že jo, a ohrožují mě tu ty barbaři. Já jsem zase lesník kam nahoru. Neznámý hráč vstupuje do no. Klasika éra. Jo, to je nějaký asi hodně dobrý. To seš ty, to seš ty. Nejsem já. A kámo, on je teďka přede mnou kvůli tomu klasikál. Kdo? No ten kdo... Super, barbarský obydlí, tak jsem háj, no tak zdrháme. S kým? Ses... Počkej, čus. Oh, tak já si jdu zvolit politiku. No tak, to já bych taky, já potřebuji archery, jo, archery si dám, ty jsou dobrý, a budu to tady kempit trochu, tak zvěst pěté, next turn. Tak, konečně ty vajrioři se sem vrátili. Tak. Ježišmarie. Hill, tady je host, jo, já jsem to založil, tak to je dobrý. Co můžu? Jo, můžu tady dle, díky tady tomu potom ty obchodní cesty zakládat, což je dobrý. Já tak doufám, že mi to tady nikde nikdo nepřepad, nějaký barbaři, protože to by bylo nemilý. Je, mně se nějak vrátili setleři. Jo, počkat, ne, já jsem je tady vlastně dindal. Krucinál, ne, ty barbaři. Tak já se po mně. Ty barbaři tam nevlezou, ne? To snad neudělají, tak dobrý nejsou. Ty jsi barbaři potom... v obydlí a já musím zdrhat, hej? Nebo proč? No, proč jako? Nebo teďka počkej, teďka jsem... Nevím, teď si jdu dělat osadníka. Jo, to je dobrý. Tak, já teďka vezmu ty vary a hodím se to sem dle, do tohohle. Tak, hop, a hodím si tam i workery, tak a už konečně tam budu moc pracovat, takže v pohodě. Hej, já jenom doufám, že to funguje tak, jak by to mělo fungovat. Co? Prostě to, nevím. Další tak. Jo. Okay. Jo, asi to bude fungovat. No, no. Tak jak mi to fungovalo? Jinak bych měl v plánu, co bych chtěl udělat někdy, tak to by byla modovaná vlastně kampaň na tu civilizaci. Já jsem sehnal super mody, hlavně Československa, našel jsem mod na Československo. Hej, funguje to tak, jak to mělo fungovat, cool. Tak dobré, co máme co bizony. Bizony máte, jo. Jsi velký kluk. Já vím. Ty jo, doufám, že tam nebudou barbaři, dobrý nejsou. Jdu hýlnout do města, protože jsem mamánek a jsem městánek. Ne mamánek, no, městánek. Počkej, doufám, že tady nenarazím na žádný ty barbary, to by bylo hrozně zlý. Ty barbaři jsou úplně na nic, oni jsou úplně všude, hej? No jsou všude. Se musím udělat lepší vojáky. Oh, já se jdu udělat dole. Tak jo, postavit dolů. Mě to navrhuje postavit, počkej, stop, jsem nechtěl. Tak choose production, vyberu něco, co budu stavět dál. Takže, great rib, jo, takže já teďka postavím první div světa, což bude velká knihovna. Tak, a archery si pošlu sem, no ty tam ještě poběží dlouho. Tak, a mě to navrhuje postavit město tady, ale já bych chtěl rovnou k tomu zlatu mít ten přístup, i když tady zase to taky není tak špatně, ono by to mělo to město dobrou obranu, nevím, no. Hej, tak asi už ukončíme video a začneme nový, ne? Tak já ukončím tah. Ještě budeš ty na tahu, tak něco udělej. Já se jinak teda s váma loučím, děkuju za shlédnutí tohoto videa. Každý palec nahoru bude pro nás úspěch, pro oba dva. A nevím, no tak děkujeme, jestli se dejte když tak odběr, like a naschledu dalšího videa.